to die. Čus, tady já vás tomu další videárku, máme další adventure mapu, která se jmenuje Lift 9. A jak si můžete všimnout, je tady facecam. Je to kvůli tomu, že jsem vlastně chtěl té mapě chtěl dát takový to prostě facecam, protože jsem tady vlastně dneska sám. A vím, že jako natáčím spoustu videí sám, jako to jo, ale nejtam prostě facecam. Ale prostě řekl jsem si, že chtěl té mapy bych to mohl hodit, protože tahleta mapa je taky na 1.8, jak jinak, protože teďko skoro všechny mapy jsou na 1.8, že jo? A vlastně tahle mapa má být zase úplně šílená v tom, že tam budou samý ty command bloky, redstone bloky, já nevím, prostě všechny možný z toho redstoneu. A bude to zase tak nadupaný, že fakt jsem chtěl, abyste viděli ty moje reakce, protože já opravdu jsem z toho vždycky úplně udělaný. Fakt udělaný, musím to takhle říct. Jsem vždycky z toho totálně udělaný, jak ty redstone procesy, nebo prostě ty věci, co tam, co nejsou prostě typický přímo pro ten klasický vanilla Minecraft, tak jak to tam nehorázně vždycky provedou, já prostě z toho, fakt jsem z toho vždycky udělaný, já nevím. A o čem je vlastně tohleta adventure mapa, a wow, to je nějaký lak, nebo což je to, nevím, a vlastně, když mapy se, unbreakable, ok, takže to byl nějaký sequel, nevadí, ale, nevadí to. A vlastně, to se na chviličku všechno dozvíme, mělo by to být něco ve stylu, že nás prostě pustí do nějakého domu a tam budou nějaký puzzle a podobně. A jak už si můžete vůbec všimnout, tak vlastně pod náma jsou takovýhle modrý čtverečky, což vypadá úplně luxusně, teda jako tahleta mapa se hraje bez žádného resource packu, texture packu a jenom pomocí redstone bloku, jo. Tohle je pomocí redstone bloku. Prostě já už jsem z toho už teďko udělaný. Nicméně, dáme se do toho, uvidíme, jak to bude vypadat. Jdeme na to. Welcome to the CDF testing facility. I'm the CEO around here and what do we have here? An escaped player, I see. We can't have you telling the outside world about our experiences now, can we? Oh. I'm sending you to Lift 9. I know you like obstacles. You'll love this mine maze. OK, takže jsme evidentně v mapě. Všechno, co nám teď řekl, že bylo to, že představil se, byl to nějaký chlápek, který prostě evidentně to tady nějak vede, nebo což je to. A že nás posílá do Lift 9, což je nějaká evidentně stanice, já nevím, jak to mám říct. A každý, co si tady ještě udělám, tak si tady hodím, jakoby, abych to měl na Vesinsko, že jo? Bych měl těch 60 FPS klasických, protože se mi to přijde, že to trošičku dropuje, nicméně dáme se asi nějak do toho. A taky další věc, která mě teď docela překvapila, je to, že není tam resource pack a mluví to na mě. To je prostě něco epického, nebo já nevím, jestli ten resource pack nějak nedali do té mapy, aby se to automaticky načetlo, ale nevím, já s tím neumím, už pro mě je to docela jako takový překvápko, takže jo, dáme se na to. Lift 9, otevírám. Vzděláte se mě srandu, ne? Já nemůžu hejbat. Wow! Ty kráso, to si děláte se mě srandu, to má být jako takový uvítání, jo, vážně. To je prostě něco epickýho, já nevím, mě se to prostě strašně líbí. Takže OK, úplně fakt luxusní, jak to takhle nás tady hodně provedlo. Fakt ten hrázný dropy, ty mi to mi přijde, že mi to dává, já nechápu proč. Fakt jako nevím. Takže OK, dáme se teda nějak do toho. Jsem fakt zvědavý, co tam nás čeká. Takže co tady máme? Oh. Aha. Se evidentně za náma zavřela brána. It's getting late, so let's skip the narrative rhetoric and get straight to the point, shall we? This is Lift 9. At this point, you might as well consider yourself dead, trying to escape, although music for me will just end up being torture for you. But hey, your call. I would tell you my name, but honestly, your sanity won't be intact long enough for you to remember it. If you must refer to me as something, call me the Game Master. Go crazy.
No, really. Go crazy. Okay. Takže to je hustý, jak je ta hudba zatím, to. Ale takže jsme se trošičku posmíli, že zvěděli, že vlastně tohle to nějaký sanatorium. Teda aspoň doufám, jestli jsem to tak dobře rozuměl. A vlastně mluvila k nám nějaká ženská, která v uvozovkách jí máme jmenovat Game Master, protože kdyby to jméno by nám řekla, takže bychom si ho prej nezapamatovali na tu dlouhou dobu, nebo což je to. A jediná poslední věc, co nám teda řekla, bylo to, že go crazy, že jestli tohoto bude video o tom, jak se tady zblázním, tak si to užívejte. Jdeme na to. Myslím, že se mi líbí tyhle ty fontánky, jenom z té krve, nebo z těch červených těch kravin. Jestli to má být krev, tak jakože awesome, že jo. Koukejte na to, koupu se v krvi. Proč ne, že jo. Koupu se v krvi, užívám si to, vůbec mi to nevadí. Takže asi tak. No, takže jdeme dál. Jdeme teda dovnitř. Co tady máme? Tady vepředu, evidentně asi nemůžem. Wow, dropy ty krásu, co to sakra je? Nicméně otevřeme tady ty dveře. Administration offices. Wow, máme tady nějakého chlapce. Ahoj chlapče, jak se máš? Ok, tak to jsem asi neměl dělat. Painting, ok, nemůžu ani nic pokládat, takže to je docela fajn. No, nejde to fajn, nemůžu si s ničím hrát. Tak, co tu máme? Nějakou... Fuck nic, ok. Co máme tady? Taky nic. Obraz. Oh! Nice, to jsem docela ani nečekal, já jsem si myslel, že tady bude zase další stěna, jak předtím, ale ok. Takže jsme tady, open elevator. Nice, takže tím pádem se nám něco otevřelo, jestli to bude ty dveře tam, jak jsem říkal, že tam evidentně nic není. Jo, jo, je to ono. Fajn, co se mi hodí a up, down, tak půjdeme nahoru. To je hustý, prostě jak lepé můžete jezdit tím výtahem, že jo. Tak, co tady máme? Ahoj. Oh, what the fuck, co to má za oči? Jaj, ty jsou hustý. Jaj, takže chlapče, tebe tady nechám, užívej si sám. Co je tady? Nic. Co máme tady? Schody dolů? OK, jdeme dolů. A dolů nemůžem. Fajn. Takže jdeme dál. Jsem teda předpokládal, že něco bude. Tlačítko. Tlačítko, který nedá nic. Oh! Bob? Ahoj, Bobe. Co chceš, Bobe? Jak se máš? Užíváš si to tam, viď? Já vím. Takže já jsem si myslel, že tohle bude jakože normální mapa, ale to možná bude horror mapa. To není dobrý. Hrát horror mapu jen tak za dne. Ale je to single playerovka, takže OK, no. To se docela lek, nevadí. Tak, tam nic taky není. Není tam nic. Není tam nic. Docela hledám jako smysl tý mapy teďko. Tak OK, jedeme nahoru. Víš, už to nejde? Nebo dolů můžeme jet? Ani dolů ne? Aha. Tak nic, no. Co se dá dělat? Tady můžeme jít dolů. Mess hall. Taky ne? Já nemůžu nic otvírat, jo. Dveře? Nic. Další dveře? Nic. Chlapec? Avenue Pro? Nic. Docela zajímavý teda jako zatím. Fajn. Halo, je tu někdo? Halo. Somebody. Plus. Přijde mi to nebo se furt... Jo. Čučte na to. Moje to furt portuje dopředu. Ne dopředu, dozadu mi to furt portuje, takže... Jako já se nemůžu dostat tam do konec až. No docela zvláštní. My teda řekli, co mám teda tady tím pádem dělat, jako. Co tady tenhle ten
Bobík. Ahoj Bobíku, jestli doufám, že to není Bobík z Lucky Bloku, to. Co je tady dole, tím pádem, můžu tam, ne, nemůžu furt, to je řekně, kdyby to jako, co to jako má znamenat? Co je jako zvláštní? Co je jako takový mysteriózní, jak by se dalo třeba říct? Chtěl bych být světla, to vám teda řeknu, jakože já tady skoro nic nevidím. Nevím, jestli vidíte vy něco, schválně tady zkusím hodit. Brajte se na max, ty kráso. Víte, jak mi to furt portuje? Furt mi to portuje to. Úplně takový zvláštní. Vypadá se nemůžu nikam dostat, úplně what the fuck. Jak to říkali, prostě go crazy. Jako, nevím no. Mě teda řekněte, jako kam mám jít teda. Fakt by mi to docela zajímalo, to. Úplně what the fuck. Já si fakt říkám, jako, že jsem asi fakt nějaký jako zblázněnej, nebo já fakt nevím, jako, co mám jako tady dělat. Fakt docela jsem takový zmakořilej, jako, já nevím, jak to mám říct. Už docela začínám být crazy, jak tomu říkají. Mohl bych třeba zkusit zase tu 208, nebo já nevím, 208, jako, já fakt nevím, ani k čemu jsou ty pokoje, sakru, jsou úplně prázdný, zkusím schválit do něj. Ono mi to portlo. 213. Sakra! Co to je za další da fuck? To nic nedělá, OK. Co dělá tohle? O. Jsem někde úplně v hajzlu. Aha! Portlo mě někam úplně do hajzlu. 109. 110. Co to sakra je? Proč ta kráva je v jeho pokoji? They said I was insane when I told them I trained cows to be spies. Well, who's crazy now? Moo, my pretties, moo! But quietly. Já už to docela přestávám chápat, tu mapu. OK, chlapče, užij si to tam s tou svojí krávou ve 111. Užij si to. 112. Nic. Medicopter 112. Nevím. Maintenance room. OK. V Českách. Evidentně nic. Nebo je možný, že v té Česce něco bude, ale nevím. Zone 5 až 7. Elevator control cafeteria lounge room. Power generator zones 5 až 7. Full intake. OK, item hopper. V těch Českách evidentně něco asi bude. By mě docela zajímalo teda jako co, že jo. To schválně všichni pootvírám. A počkat, bylo tam něco? Nebylo tam něco? Která se jako docela... nechci říct záhul, jako ta mapa. Ale že... prostě, ono vám ani nedá jakoby nápovědu prostě na nic. Jakože vám prostě neřekne... Běž tudy, že prostě musíte na to přijít, jako co vlastně tady máte dělat, já vlastně ani v podstatě nevím, co tady mám dělat. Prostě jenom, že mě posílají do nějakýho liftu 9 a jako OK, no. A v Českách nic není, sakra! A voda. OK. Se to řekl špatně, je tam voda, OK. Takže, elevator control říkáte, jo? Wow. OK. Otevřeli se nám dveře. Lak? OK. Hudba? Chlapec tady je furt. Takže evidentně, nevím proč si myslím, ale evidentně budeme moct jít nahoru. Tak ne. Ani dolů? No fuck! Co po mě tady chcete? Co s tím bucketem tady, sakra? 201. Aha, OK. Rozumím ti, kámo, rozumím ti. Tvoje problémy, v pohodě. Jo, počkat. Mess hall se nám otevřel. OK. Ahoj, kamarádi. Jak se máte?
kostlivec. Ahoj, máš krásnou čepku, hele. A ty máš krásný sluchátka, takový ty... jsem hráč Minecraftu, jo. Chápeš mě, jasně. Holčička, ahoj. Podivnej slime, evidentně nevím, další sluchátkový kamarád. A to je nějaký profesor, takže pane profesor, povězte, co tady vlastně máme dělat. Povězte to. Prosím. Nemusíte se stydět, já vám rozumím, že se třeba stydíte přede mnou mluvit, ale můžete nám to klidně říct. OK, tak ne, no. Škoda. Co máme tady? Další čestky, tak já to schválně zkusím zase... A... Nožík. OK. Mám někoho kuchat? Je to možný? Jsem se zvědavej, teda jako toho budu kuchat. Nebo co s tím nožem vlastně mám dělat? Ve furnickách nic. OK, sněhový koule beru. Nevím, k čemu mi budou. To je ice machine, ty kráso. Elevator control room. Tak ne. Můžu jít tady, sem. Employee lounge. Ahoj. Můžu tě zabít? Protože potřebuji od tebe klíč, takže tě musí evidentně zabít. Díky za klíč, kámo. Elevator control, jo, jasně. Takže jsem ho měl zabít, abych z něj dostal ty věci a... leather pants, můžu si dát na sebe, že jo? Jo, nice. OK, no. Takže evidentně je to taková prostě mapa, je to jeden velký puzzle, prostě jeden velký puzzle v této mapě. Oh, jenom přijdu s tím elevator control key sem a už se mi to otevře, to je docela nice. Takže jo, elevator je set. Nevím, jestli se něco stalo. Schválně jdeme zkusit. Fakt vypadá ta mapa zajímavě, prostě jeden velký puzzle za druhým. Takže vezmeme sem, zkusíme to, jdeme up. Nice! Takže elevator už funguje. A jdeme teda dál. Storage closet. Notice, nothing is stored in here. Já vám tak trošičku nevěřím, protože skoro všude zatím teda něco bylo. Jo, hlavně, že to je leather cap, že jo. A bodky jsou tady, ano. Vůbec nic tady není, vůbec nic, že jo. Takže já projdu všechny. Je by náhodou, znáte to, ano, leather tonic. Je super, že nám ty věci potom normálně i klidně zůstávají, že prostě můžete teďko... Má klidně bych mohl teďko jít bojovat, protože mám vlastně kuchyňský nůž, mám tady i snowbally a jsem celý v ledru, což je úplně super. Vezmu si radši ten nůž, kdyby náhodou by tady někdo přepad. Ladies room a men's room, takže já půjdu do ladies room samozřejmě. Já jdu koukávat, že jo. Takže ahoj slečny, kde pak jste? To je hustý, jak prostě, a vlastně to teče krev mi přijde teda, jako. A je to fakt hustý, jak to kape jako voda. Ale mi to fakt přijde, že to je krev teda, jako popravdě. Ano, jsou záchodky. A nevím proč, ale tohle to mi nepřijde jako holčičí, jakoby hetky. To mi přijde jakože chlapecké hetky, ale nevadí. Evidentně jsou jako já a chlapi se koupou i na holčičích záchodech. Proč ne, že jo? Ne, úplně normálně. Něco v těch hoprech. Co by mě docela napadlo právě, jakože v těch hoprech by něco mohlo být. Se ještě podám tady na holčičky. Jestli v těch hoprech náhodou. Ne, v hoprech nic není. Fajn. Library. OK. To je... The fuck? To je jako dřevo a hoří to. To je luxusně. To vypadá luxusně. Česka. My journal. A man, a plan, a kennel, Panama, I'm home, how are you? I see, said the blind man to his dead wife, I don't know, needs more friends, Franz. Co to sakra je, úplný kraviny, ty kráso. To tam úplně nahoru, nevím, úplný kraviny, tam to mám ani příklad, to budu prostě, úplný kraviny, tam nějaký kecal, psal, někdo, nevím. Room 304. Ani mě to nikam neportne, OK. 303, nic. OK. 302, nějaký kamarád. Biohazard, INC. Now that's it.
A vypadá docela nice ten jeho ksicht. Ahoj kamaráde, nemůžu tě ani zabít, škoda. 301. Nikam mě to neportne. OK, OK, v pohodě, v pohodička. Zajdeme teda na druhý patro, nebo na druhý, na prostě na další část. Pokoje 308, jestli to zase bude portovat. Ne, neportuje to. Kamarád. Pamoňa bol horao sorvete suku. Aha, takže nějaký El Spaniol, Španěl nějaký kamarád. Nevadí to, prostě nějaký španělský keci nám tady blábolil, nevím. 310, ano. If you believe in yourself, you'll die. Aha, takže něco v tom stylu řekl, že když budeš věřit v sám sebe, tak umřeš. To je docela demotivující, jako, nevím, no. 311. Nic. A 313. Taky nic, OK. Headmaster's office. To je zase on, ten cápek, ty, jak tam byl na začátku. Evidentně ten to tady celý řídí. So once Big Boy upstairs is busy with the distraction we've set up, we're now going to try to teleport you out of there and back onto the ship. Unfortunately, though, we're running low on power. We're going to get you out of there. Although, I would suggest grabbing onto something. Oh, there's nothing in the room? Oh. Good luck. Takže evidentně nás tu někam portuje. Hello? Are you still there? Well, it looks like Big Boy has stopped dealing with the distractions, and is now coming for us. Well, what I say we should do is, go with the flow, make it up as you go along, just follow the path and find your way. We'll get you sometime soon. There's nothing we can do for you right now, except for giving you this. Oh, wait, just make sure that you never... Aha, díky moc. On tam nakonec říkal něco ve stylu make sure to blablabla, něco jakože prostě máme si dát pozor na něco a nevím. To už najednou neřekl, nedořekl to, prostě najednou se ozval takový ten divný zvuk a ahoj. No, takže vypadá to docela zajímavě, dostali jsme klíč ke čtvrtýmu patru a unlocks the fourth floor doors, ok, fajn. Nicméně, tohle by byl konec prvního dílu z této adventure mapy. Já doufám, že se vám líbil, pokud jo, určitě dejte like, určitě se pojďte na ostatní videa na tomto kanále, pokud jste teda neodebíráte, tak můžete samozřejmě odebírat. A já se na vás těším u dalšího videa, anebo u dalšího dílu z této mapy a čus!